Cože? Jakže? Kdeže? Čímže? Dušinka, šlouf, ke mně! Hrdě se hlásím do služby! Tak, taky to se hlásím. Opravdu neřeknete větu v kuse? Z vás trému, pane kapitán, mám. Dobrá, náš dnešní úkol zní najít prognózu. Co to je? No, to je právě náš úkol. To je nějaká spustla ženština? Prognóza je taková jako předpověď. Počasí? Všeho. Ta je asi moc vzácná. Tak, akce. Křičíte jako režisér na place. A ven. Pitlíkovem se šíří těžko uvěřitelná zpráva. Ztratila se prognóza. Na horké lince máme pana starostu. Pane starosto, ano, jste ve vysílání. Celá ta kauza je dílem opozice za účelem mne politicky poškodit. Prognózu ukradli a teď tvrdí, že ví, co jsem měl udělat a neudělal. Na druhém kanálu máme představitele opozice. To starosta je na vině, měl by odstoupit. Aha, takže se zase nic nedozvíme, ti politici. Vidíš to, co já? Jasna? Je tu, Vítka, dnes nebude sváčit. Jste fakt dobré, nevíte, kde je prognóza? Dej kiláček, my jsme Jasno Vítky SRO. Pro peníze musím na stanici. Kýláček máš v pravé kapse vzadu. Ale to mám na svačinu. Povýši tě. Tak dobře, nebudu svačit. Tak, teď to povýšení. To jsme neslíbili. Hledáš prognozu, která je... V prognostickém ústavu. Ale je bezcenná. Je 20 let stará. Byla jen na 20 let. Ale proč se vlastně hledá? Aby se neprovalilo, že se za 20 let vlastně nic... neudělalo. Takže tu prognózu schoval... Pan starosta. Takže zase žádné povýšení? Vítám ve studiu Žábu ve sklenici. Klak, večer bude pršet. No, my bychom od vás rádi získali jinou informaci. Zítra bude pod mrakem. Týká se taky budoucnosti, ale... Na konce týdne bude slunečno. To je fakt dobře, ale my tu všichni hledáme... Příští týden nevím přesně. Hledáme prognózu. Někde se ztratila. Neporadíte? Žiju jen ve sklenici s žabříkem a my televizi nemám. Tak to mělo být o čem? Produkce! Kdo tu ropuchu sem dotáhl, to si někdo odskáče. V Pitlíkově se hledá prognóza. Nevíte o ní něco? Bude dobře. Bude špatně. To je ale náhoda. Každý odpovídáte úplně jinak. Lidé jsou v podstatě dobří. Lidé jsou zlí. Ještě, že jste tu ztracenou prognózu nepsali vy v tom, aby se čert vyznal. On se vyzná. Já se vyznám. Konečně jste se shodli. No ale o prognóze nevíte nic, že? Bude dobře. Bude špatně a už nezdržujte. To je z ulice vše. Pápá plitka. Máte teplou stopu? Mám zaručenou informaci, že prognózu má starosta. Od koho je? Jasnovidky, za stovku. Šlouf? Budu povýšen? Vy jste se zbláznil, kvůli tomu jste mě vytáhl od psaní hlášení. A ozbrojené složky. Už jste vypátrali, kde je prognóza? Poslušně hlásím. Pátrání pokračuje. Poslušně hlásím. Zcela jistě bude případ vyřešen, jako vždy. Prý je u vás, pane starosto. Vy budete brzo povýšen? No, Jasnovidky mi to taky řekli. Ano, mám prognózy a hlavně vizi, co s Pitlíkovem dál. Přál jsem si, abyste ji našli právě u mě. Děkuji, dobrá práce, hoši. Tak, prognóza se našla. Starosta má prý prognózu a hlavně vizi. Bublina splaskla. Povýšení? Na to zapomeňte. Zdegradovat vás nechám.
nebo vás zlikvidují jako nepřátele Pitlíkova. A můžete trošku zvolnit?